pro společné vymáhání škody nebo možnost nechat se zdarma zastupovat společným žalobcem. Ministerstvo spravedlnosti chce úpravu znovu předložit. Návrh předchozí vlády nové vedení resortu ze sněmovny stáhlo. Myslíme na bezpečnost vašich investic. Kancelář Reality 21. Přes 50 jejich klientů přišlo dohromady přibližně o 70 milionů. Za své nemovitosti nedostali nikdy zaplaceno. Peníze zmizely z advokátní úschovy. Aby mohli škodu společně vymáhat, museli založit firmu, která žalobu podala. Takže jsme uspořádali vlastně sbírku a bylo to celé postavené na důvěře v to, že tu sbírku nikdo nerozkrade. Poškození klienti se peněz domáhají už 9 let. Naposledy neuspěli se žalobou na bývalého jednatele realitní kanceláře. Výsledek teď ještě chtějí zvrátit u nejvyššího soudu. I po těchto zkušenostech navrhla předloni vláda Andreje Babiše možnost hromadných žalob, ke kterým by se mohli spotřebitelé dobrovolně připojit. A až v případě úspěchu by soud část vymožené škody přiznal společnému žalobci. Do voleb ho sněmovna neprojednala. A výsledek je, že buď ti lidé se neobrátí na soud, protože u nás to je hrozně zdlouhavý, je to drahý. A druhá věc je, že oni se obrátí na soud v individuálních případech. Jednou ten soud rozhodne nějak, po druhé může rozhodnout úplně jinak. Ministerstvo spravedlnosti je připraveno podat návrh zákona o hromadných žalobách. Opozice po jejich zavedení volá třeba i kvůli statisícům poškozených klientů Bohemia Energy a dalších zkrachovalých dodavatelů energií. Pak je tedy na vůli soudu, respektive na nějaké libovůli soudu, jestli ta řízení spojí do jednoho, anebo jestli je povede zvlášť odděleně pro každého klienta. Společný postup je jednodušší i v insolvenčním řízení. To ale dosud nezačalo a není ani jasné, jak velký majetek v Bohemia Energy zůstal. Pavel Šetr, Česká televize. Trest pro organizovanou skupinu, která manipulovala zakázky za 250 milionů na opravu národní